Mateřské centrum Archa a kulturně vzdělávací a informační centrum Jirkov zorganizovali charitativní týden pro kuře. Celou akci pak zaštítilo město Jirkov. Základní školy, mateřské školy, ústav sociálních služeb, městský úřad, městské gymnázium, knihovna a řada dalších institucí po celý týden žila jen naším kuřetem. Ve školách se sportovalo, pracovalo ve výtvarných dílnách a dokonce ve velkém peklo. Děti se na týden pro kuře dlouho těšili a moc dobře věděli, proč se akce koná. Aby jsme pomohli nemocným dětem a měli peníze na pomůcky a na vozejčky třeba. No, je to na pomoc dětem, co jsme tak jakože my věděli. Aby jsme pomohli dětem, těm postiženým a děláme to pro dobrou věc. Na děti, které sbírají peníze na nějaké ty vozíčky nebo takhle. Kvůli tomu, aby jsme zachránili děti, kteří mají nějaký postižený zdravotní. Proč jsme si vybrali pomoct dětem? Protože my máme to mateřské centrum, kde teda převážně navštěvují děti. Máme i dětský klub, chodí k nám i chlapeček vlastně s postižením, je na vozíčku. Takže k těm dětem máme tak nějak blízko, ale nebráníme se pomáhat komukoli. Rádi pomáháme, ale teď jsme si vybrali teda právě ty děti. Celotýdenní akce by se nemohla konat bez podpory vedení města, které týdnu pro kuře také fandí. Této akce se zúčastňují hlavně naše děti, které reagují vždycky nadšeně a velice rádi se zapojují do těchto akcí a potažmo potom vtáhnou i své rodiče, prarodiče a příbuzné. Co se týče seniorů, ty máme taky velmi aktivní. Je to tak. I v centru sociálních služeb čas utíkal rychleji. O, i když jsme starý, ale můžeme si zablbnout trošku. Zkrátka je to zábava, čas utíká. Lidi se hlavně nenudí. Senioři hráli hry, výtvarničili a také dobře věděli, komu týden pro kuře pomůže. Dětem, postiženým dětem. Já vím, že to je něco pro děti. No tak asi dětem někde, nějaký dětský domov nebo ty postižený děti. Charita, je to charita, no a to je hlavní. Ochota z těch okolních organizací a škol a školek byla ohromná. Já jsem to ani nečekala, že se k nám budou takhle jakoby připojovat. Opravdu je v tom zapojený celý Jirkov. Organizátoři zapojili do celého tohoto dění veškerá naše školská zařízení a veškeré organizace ve městě. Takže můžeme říct, že město Jirkov v těchto dnech opravdu žije s kuřetem. Starostům bych tuto akci určitě doporučila. Protože pomáhat se dá mnoha způsoby, tak proč ne třeba s kuřetem. Vzkaz starostům do měst, která by se třeba ráda zapojila, zněl jasně. Směle do toho. A vzkaz od dětí, dětem a kuřeti? Ať má hodně štěstí to kuřátko a rádi pomáháme těm dětem a posíláme hodně plus. Ať se mu daří a ať těch hodně peněz je pro ty nemocné děti. Že ty postižené děti máme rádi a ještě, že chceme jim poslat asi něco takový z nějakých, co vyrobíme, tak jim pošleme. Kořenej! Ahoj!